vítejte u nového videa. Dneska tady máme secrety a easter eggy z Poppy Playtime. Ano, říkal jsem ve videu, že to budu dělat. Tak, tadyhle. Ale, tady zapneme energii. Ukážem takový malinký secret. Pak jako to mě nevím, co to znamená. Co to je? Aha, get up. Děláme znovu. A doufám, že se to povede. Bude to má spočívat v tom, že vy tam zdrhnete a já vám ukážu, kde se objevíme, hodně na známém místě. Toho načítá. Se omlouvám. Musím to zvládnout. Můžeme počkat trochu díl, protože my tam musíme počkat takovou dobu, aby jsme stihli vlastně utíct dozadu, jak jsme předtím viděli, ale nesmí se ta brána zavřít, což je do určitého času, takže my musíme být fakt hodně rychlí. Protože to chvíli loading. Zase to bude minutu načítat. Je to těžký, no. A když to dáte hodně rychle, tak vás to vytlačí z té zóny, a když moc pomalu, tak nestihnete ty dveře.
takže to musíte dát nějak mezi. To je docela těžký. Načítání. Už jsme tady zas. Takže musíme fakt docela dlouho. Celý video bude o tom, abych vám ukázal jeden secret. Já vám chci pak ukázat ještě jeden. To asi nestihnem. Protože to fakt jako trvá dlouho, než jako... Já jsem to dal jednou na první pokus, ale... Letíme tady komárek. Hajlík. Načítání, už kamo, načítá se mi to minutu. VR. Minutu 20. Zajímavá věc. Slyšíte to bouchání? Já vím, že vy, když vyšlete video, tak slyšíte tenhle jeden ten tady můžeme vidět, že má bubenku a jedno největší zklamání, já jsem nefunguje. No, to je jenom takovej chyták na červenou to nic nedělá. Což je strašná škoda. Unaví se na další síly. Počítá v tom. Možná vás potravuje. A teď sledujte a můžeme letět. Dělejte nazdar. To je strašně bízný prostě. Jo, a teď si vidíte tuhle věc. Tak ona really prostě kamo a teď to bude fungovat úplně stejně s touhle rukou. Ne, to je moc to je strašně random. No nic, tak si mějte dobře a čus. Mala fama, se la pasan diciendo que soy